Ahoj, jmenuji se Martin Ferron, studuju dvouobor archivnictví a historie. Na historii jsem šel primárně. Když jsem projížděl katalogy oborů, který se nacházejí na Filozofické fakultě, tak mě zaujal obor archivnictví. A protože obor archivnictví je na stejné úrovni jako pomocné vědy historické, spadá to pod jeden ústav, tak jsem začal uvažovat mezi těma dvěma. Předměty se prolínají, nakonec to, co studujeme v bakalářském studiu na archivnictví, tak studujeme v podstatě ty samé předměty, je to z 90% podobný, mi to přijde. Pomocníci to mají víc do hloubky, ale oni se potom zase na magisterském studiu k tomu zpětně vrací, k archivnictví, takže nakonec po odstudování těch 5 let máme společné znalosti, máme absolvované dost podobné předměty. Zároveň archiváři naopak mají v bakalářském studiu spíš teorii a zákony k archivní praxi. Jsou připravováni spíš na práci v archivu, naopak pomocní věci spíš se zaměřují už primárně na ty jednotlivé vědní části z těch pomocných věd, z těch 10. Je to například práce, dám příklad třeba Akademie věd nebo v archívech, kde se ty lidi zabývají přímo listinama, dokumentama, potřebují nějakou kritiku dokumentů písemností tehdejší doby. Zjišťují, jestli jsou to falza, nebo jestli jsou to listiny pravé, kdy ta listina byla sepsaná. Na základě chronologie můžou určit přesné datum, protože tehdejší datování se podstatně lišilo od toho, co máme teď. Nebo naopak třeba na základě různých znaků na erbu, na pečeti můžou získat informace o majiteli, případně o vydavateli té listiny. Pokud chcete být archivářem, tak se musíte připravit na to, že potom před sebe dostanete pravděpodobně hromadu papíru, který budete muset projít, rozstřídit, rozřadit do jednotlivých fondů, aby si to potom mohli lidi zpětně vyhledávat, vyhledávat si informace pro sebe, pro firmu nebo pro soudy, pro různé majetkoprávní záležitosti, pro dědické řízení a další. K tomu, aby se potom člověk v pomocných vědách historických dál prosadil, musí být fakt dobrý, musí ho to zajímat a ideálně pokračovat potom třeba na doktorské studium nebo se v tom dále rozvíjet osobně, jít do nějaké instituce, která ho zaměstná a kde bude dále bádat a studovat v tom, co se naučil ve škole. Takových míst se vyskytuje strašně málo. Ideálně to nepodceňovat a vzít si k tomu ještě nějaký jiný obor, aby byly větší šance na přijetí do budoucí práce. Naopak zase znám lidi, kteří se snažili potom působit dál, v tom se vystudovali a snažili se tak moc, že se na tu svou pozici dostali, ať do archivu nebo do muzeí například. Já jako správný archivář tak mám jako vysněnou pozici, a to právě v archivu. Ideálně bych se rád staral o ty fondy, třídil je a rozrazoval právě pro badatele informace, co můžou v těch fondech najít, jakých let se to týká, aby nemuseli hledat od začátku, aby to měli už zprostředkované, aby nad tím nestrávili tolik práce a času. Jo, je to taková detektivní práce.